Sladza. Ciao, Fero. Čau a vítam u ďalšieho zostrihu zo streamu. Cítil som to trošku na zmenu, tak som sa rozhodol tieto intra obohatiť trošku o viacej mňa a dať sem webku namiesto teda tej čiernej obrazovky, čo tu bývala doteraz. Nerád robím intra, nejde mi to, takže to nebudem ďalej držovať a enjoy. Ja toho chlapca nemám rád. Na tebe taky na klidu. Je to blbost, no tady si můžeš koupit Strange 2 za real money, no tak jako. Čo? Permanentní Strange 2. Mhm. What the fuck? Dáš ono 10 euro do toho, do SGčiek a máš prostě stranečku na 2 hodiny. Hm. Já nevím, no. Mně se to moc nelíbí, ale... Lidi to kupují jak draci. No. Chcem si to kúpiť aj ja pre streamom a potom by som bol taký, že proste budú mi nadávať, čo mám stranečku celý čas. Počkej, ako ty to myslíte vážne? Píča si blázen. Ja som myslel, že ako cecek by sa nachytal, ale ty, že by som si to... Jen tu? Čau! Fero zdá. Počkaj, on tu má to, on má critbox na mňa. Ale máte to dávať damage cez stenu, to on typek nevie. Sledujá. Čau, Fero. A mi cinkol odber. Dík moc, šéfe, vítaj. Ježiš, to bolo cool. Dám veľké, jo? Čo to? To je kakor. Máme tu Matildu, ja tam nechcem ísť. Ja si počkám, že vybuchne. Bam. Nechúptim. A jo. Ty vole. Máme, stihl som. Oh, honey. Mám taký pocit, že si to nedal. Oh, honey. Ne! Pomoč! Hit the eye, shine the hand and gun! A vy to čo bolo? Proste... 9 ľudí sa tu drží. 9 ľudí sa tu drží. Tam bude na nás lední bedvied, pozor. Bedvied? Medvied. Čo lední bedvied? Ty vole, on normálne přepína, ne? Ty vole, jako, co to bylo teďka? Počkaj, než vybuchnu. Outplayed, lol! Ovce, lol. Milajku, ovce, lol. Tak ako to... on přežil? No mám pol HP, mám pol HP. Já měl půl HP, já nemám nic, ty vole, kurva. Pane bože, proč mi někdo neřekne, ty vole, nechoď tam, máš mnoho, ty vole, jsem prostě kokot. Já dostavím celé a potom Volkovnu. Volkovnu, ty vole, to je... Co to je, ty vole? No Volk off, prostě proste zídeš dolu, ale on to povie Volkovnu. On to vyskloňuje. What the fuck, ty vole? Však to se říká. To říká každý v dnešní době už. Jo, úplně každý. Čau, dojme. Star. Na vidouci, povedali ste už niekedy Volkovnu? Cože? Či už ste povedali niekedy, že Volkovnu? To si žijem teďka poprvé, takže. No. Budeš bez veci. Na topu. Na topu, vole. To je Hypixel, no, tato. Hm. No tak jako na Kveplay prostě tam jsou real OGs, kámo, no. Jo, 20 plus, je ta postel. 20 plus CMU gang. Takže je to taky... Že co? CMU? No. A to je co ta gang? Ježiš Drago! No bože, ty vole. Drago! Proč je to zkrátka? 20 cm? Co je za zkrátku? To je na zvuku. 20 CM gang, co to může být za zkrátku? Já se ptal jenom CM, já myslel, že CM je zkrátka pro nějaký gang. Jak byl L gang, tak tohle vole. Co ti jebe, ty vole, co jsme 2012 nebo co do piče? Já jsem skapal.
Mhm. Tam bol blok. Tam bol blok. Nie. Tam bol blok, David. Tam bol blok. Na 48 levelu ty vole nenaenchantoval protection, víš jak to tak. Já jsem mal jednu šarpnost 5 čistou a druhou šarpnost 5 s knockb 2, no. Bar goldy. Však počkej, tady na goldy na druhou barku, aj klidně. Hej, hej. Nikdo tu není, takže můžem. Ty more na mě pozeráš. Nice. Mohli by tu být irony. Je. Vole, ještě žili ostatní, to je cross-teaming. Tak když jsme šli 2v2, to ne. Tak toto není cross-teaming taky. No, jako je to na bandě, jo. Nejdem po sebe a ty mu házíš věci. Víš jak, to je na ban. Okay. Prosím, nesmím se rozplanout. Dobro. Skill issue? A estetik to není David? Ne, ne. Či to je nějaký jiný estetik teraz? On má Uofus. A jo, on je Uofus teraz. Jsem zabral všetko toto, dobrá. Tento nech už tady byl předtím, on se s ním myslím aj dokonce zná. Billigera netrefí. Pomáhám? A pomáh. Choďte někdo prvý, prosím vás, na těch modrých, nech jsem tam jist prvý. Tak mě pusť. Pojď. Já jsem nechce skapat na vojec, keď mám na trendku. Oh, what? Aha, tak jsme GG. Jo? A tež. Unlucky. To jsou dva. Tu máš si usadní bráška. Jedna malou. No. Oni mají luk, no, to je, ten luk bude problém. Medek, žiješ? Hej. Střílim po něm. Já jsem na to velmi zle. On tež, ten typek. Kde? No, u postele. Já vám. Jsem to dobře myslel. A ten má, ten je na hit jako. Mám bedu. Nice. Zabil jsem toho s věcma. Pěkné. Vázuji na cestě. Kurva, ty jsi ho rodnul. Sorry. Pokud má fakt, že nějak dobré nesusátně, tak je po něm. Aby si začal sprit... No, jo, ne. A? Mhm, přesně o tom hovorím. To je zvolitá set. Magic, střelaj. Střelaj. Ne, GG. Pěkné. Pěkné, pěkné. Tak já ti ďakujem, že si pozeral toto video. Ak ťa bavilo, nezabudni like, odber a príď na stream, kde podobné momenty môžeš vidieť aj naživo. Zatiaľ čau!